My jsme se dneska sešli u kafe a u snídaně, aby jsme si popovídali trošku o omega 3 a 6 nenasycených mastných kyselinách, protože se obě dvě o to nějakým způsobem zajímáme, pro obě je to důležitý, hodně si o tom povídáme spolu a chceme si o tom povídat i pro ostatní, protože si myslíme, že je to důležitý. Je to důležitý, i když se to teďko skloňuje všude, tak si myslím, že ty lidi pořád neví, proč jsou ty omega-3 tak důležitý. A i třeba, jak je správně vybrat, jak zjistit, jestli v těle jich máme dostatek nebo nedostatek. A myslím si, že je spousta lidí, kteří opravdu jako se snaží pro sebe dělat to nejlepší, ale prostě neví, z jakého konce na to jít. No, a jestli to teda vlastně funguje nebo ne, protože já mám pocit, že běžně k dostání na trhu a všude okolo nás jsou biopotraviny, je kolem nás spousta doplňků, ale vlastně mám pocit, že to do sebe cpeme a nemáme ani jak zjistit, jestli to vlastně funguje nebo nefunguje, jestli je to placebo, nebo jestli to nějak opravdu zabírá nebo ne. Takže pro mě třeba je důležitý, když už něco beru, tak je pro mě důležitý vědět a vidět ty výsledky, anebo aspoň mít možnost to nějak překontrolovat. Tak, jak ty jsi se dostala k omegám? K tomu, že jsi vůbec začala řešit omega 3 a 6? Já jsem úplně náhodně, mi o tom řekla kamarádka a otestovala jsem se. A já, protože jsem byla už několik let na rostlinné stravě, tak jsem si říkala, jak jim hezky, čistě, jim ty Takhle si to pamatuju. jim ty zdraví potraviny, kde není moc těch špatných tuků. A ten výsledek byl hodně překvapivý. Hodně mi otevřel oči, protože my bychom měli mít ten poměr omega 6 ku omega 3 3:1 maximálně. A třeba můj výsledek byl 33:1, takže mě to... Já měla ještě horší. Já měla ještě horší. O trošku teda. No. Takže jo. A jenom je to tak, že já jsem se zase k těm omegám dostala už před lety, protože mám dceru, která má poruchu autistického spektra a tam jsme v té době hodně řešili celkově, jak podpořit vývoj mozku, celkově jaký pomoc ze všech možných směrů a ty omega 3 v poměru k omega 6 se hodně skloňovaly taky v tomhletom. Bylo to něco, co hodně lidí opakovalo a každý ti řekne, no ber omegy. Jo, tak omega 3. A on vlastně ti nikdo neřekne, jaký a jak a na co si máš dát pozor. Takže jsem o tom něco jako načítala a věděla jsem, že se do toho potřebuji ponořit trošku víc. A i když jsem měla pocit, že opravdu něco dělám pro dceru a dělám něco i pro sebe, protože samozřejmě jsem je začala brát i já, nějakým způsobem jsem je zkoušela z potravy, ze stravy, že budeme jíst ty ryby, že jo, že sem tam si kápneme nějakou omegu nebo vezmeme nějakou kapsli, tak jsem si myslela, že taky jako toho dělám dost a pak taky jsem se přesně potkala s někým, kdo mi řekl, tak se otestuj, jak na tom seš. A já jsem se otestovala, zjistila jsem, že jsem na tom strašně, že vlastně a uvědomila jsem si, že teda ani ty děti asi na tom nejsou tak dobře. A i když si myslím, že do nich ty omegy dávám, takže jsem začala mnohem víc řešit kvalitní omegy a to, jak, na co si vůbec dát pozor. A to si myslím, že je něco, co bych vlastně tady chtěla, o čem si chtěla popovídat, že na co si vlastně dát pozor u těch omeg a na co se zaměřit, a to asi nechám na tobě. Já ještě řeknu, že se mi líbí, že zmiňuješ i ty děti, protože to je něco vlastně, omega 3 potřebujeme úplně všichni. Jak děti, tak dospělí, tak starý lidi. Je to pro sportovce a nejenom pro lidi, kteří už trápí nějaký zdravotní komplikace, ale je to vlastně prevence. To, co tomu tělu dáváme teď, tak ono nám bude fungovat za dalších pár let. A když ho dosytíme tím, co potřebuje, tak určitě pro to tělo děláme vlastně to, co potřebuje. Jo, určitě, protože já mám pocit, že spousta lidí, a většina těch lidí se k tomu dostane ve chvíli, kdy už jim něco je. Začnou řešit nějaký problém, nebo někdo v rodině začne řešit nějaký problém, tak najednou se začne jako a jak to tělo podpořit a jak to, a už je vlastně v uvozovkách jako není pozdě, ale vlastně už hasíš požár a nezabraňuješ mu. Takže u těch svých dětí, které jsou zdraví, tak tam vlastně ještě pořád se snažím tomu požáru jako zabránit. U sebe už hasím teda, jo, u sebe a spousty lidí okolo, se kterými se o tom bavím, tak tam už hasíme, protože většina z nás má co hasit.
A je dobře, že díky tobě to hasíte něčím, co funguje, protože spousta lidí přijde do lékárny a řekne, já chci omega-3, ale už se nedívá na ty kritéria, které by prostě se měly zohlednit při tom výběru. A jedním z těch kritérií je třeba stabilizace, protože většina omeg, co jsou v lékárnách, tak nejsou kvalitně stabilizovaný, nebo i to, co se prodává online, tak nemají buď žádnou stabilizaci, což je ten úplně nejhorší případ, nebo jsou stabilizovaný třeba vitamínem E, který není úplně dostatečný, protože kde máme v přírodě rybu spojenou s vitamínem E? Nevím. Nemáme. Ale potřebujeme prostě kvalitně stabilizovat tu omegu, aby se dostala opravdu do té buněčné membrány, aby se tam zabudovala. No jo, ale jako co to vlastně je? Jo? My si tady bavíme vlastně o omegách. A teď teda, co ta omega v tom těle teda vlastně dělá? Jo? Já osobně si to vždycky přirovnám k tomu, že omega v těle působí jako je zabudovaná do těla té buňky, do té membrány té buňky, její součástí a v podstatě se stará o to, aby ta buňka správně fungovala, aby správně udržela ty živiny, které potřebuje a naopak vypustila to, co nepotřebuje. A když teda ty omegy v tom těle nejsou, tak nejsou obsaženy ani v těch buňkách a ta buňka správně nedrží ty živiny, které potřebujeme, propouští je ven a naopak se může stávat, že tam zůstávají zachycený škodlivé látky, které by z toho těla měly jít ven. Takže pokud se bavíme o vyživení těla a o tom, jakou funkci ta omega v tom těle vlastně má, tak je to o tom, že správně zajišťuje správnou funkci tělesných buněk a zadržení živin, který to tělo potřebuje. Tak a to je přesně to, co ta omega vlastně řeší a proč třeba potom se bavíme o tom, že když nejsou vyvážený tyhle ty omega-3 a omega-6 nenasycený mastní kyseliny v těle, tak že v těle vzniká, my tomu říkáme zánět. A ten zánět v podstatě způsobuje celou řadu problémů, na který už si dnešní civilizace prakticky zvykla. My jsme vlastně zvyklí na to, že nám každému něco prostě je. A myslím si, že to je špatně, že se nedá prostě tvrdit, no tak každému prostě něco je, že ono to nějaký důvod má. Tak co třeba ty vidíš u těch lidí, co vždycky tě jakoby nahodí, hele, ten člověk asi pravděpodobně nemá úplně v pořádku v těle omegy, tam bude nějaký zánět. Ono vždycky je dobrý si s tím člověkem popovídat, jaký má životní styl, protože co si budem, to, že něco tomu tělu doplníme, ale nezměníme některé návyky, které máme, to, že člověk nemá dostatek spánku, nehlídá si to, co jí, protože ano, ta strava v dnešní době převážně, když půjdeme do obchodu, tak všude na nás koukají ty omega-6 a ty omega-3 tam moc nejsou, přestože to na těch baleních je napsáno. A přijde mi to taky jako velký trend teďko všude uvádět zdroj omega-3, stejně jako třeba protein, že jo? Všude je hodně proteinu. Ale v těch normálních sýrech a normálních jogurtech ten protein není, že jo? Ten je jenom v těch, na kterých se to napíše. Takže určitě já vidím to, že není to jenom o tom zjistit, co v tom těle mám, ale jak s tím tělem pracuju vlastně v tom komplexu, jestli se hýbu, jestli mám stres a dokážu s ním nějak pracovat, nebo mě úplně pohltí, protože stres je taky obrovský zabiják buněk. A je to vlastně to, jaký život žijeme v celku, v tom komplexu. Jo, určitě. Jo, je třeba říct, že to určitě není jenom o tom, že prostě doplním omegy a to mě všechno spasí, ale že spíš je to o tom přemýšlet celkově, o tom životním stylu. A já mám pocit, že to tak je, že člověk, který už přemýšlí nad svým životním stylem, nad tím, jak funguje, už se trošku snaží, vybírá se trošku, co jí, snaží se doplnit, odpočívá, snaží se vyhýbat stresu nebo s tím stresem nějak pracovat, tak potom v podstatě je na místě, aby se zamyslela nad tím, jestli tohleto všechno, co dělám, má ten správný význam a to tělo má ten správný základ pro to, aby to vlastně přijalo, to, co pro to tělo vlastně v tu chvíli dělá. A tam je potom na místě zjistit, jak jsem na tom s těma omega-3 a omega-6 v těle a jestli ta buňka to fakt bere nebo nebere. Ale já třeba jsem měla na mysli ještě, jak se jako projevuje ten zánět, to, co dneska považujeme v té běžné civilizaci za běžný, tak jsou alergie, astma, ekzémy, vysoký krevní tlak, vysoký cholesterol, obezita,
infarkty a podobně, srdeční příhody a všechno tohle, jak říkáš, souvisí i s tím, že ty buňky jsou nedosycený, protože ty omega-3 mastné kyseliny mají opravdu vliv na to, jak to naše srdce funguje. Nejenom srdce, naše celé tělo. Všechny orgány v těle, kůže, vlasy, nehty, všude se to projeví. Jo. Takže vlastně mám pocit, že už dneska jsou lidi právě zvyklí na tím mávnout rukou a říct, no každý má něco, to je normálně, já mám taky exém, no. Tak si ho nech, já ho nechci. Jo, já jsem se třeba s exémama potýkala celý život. Musím říct, že to je jedna z věcí, která se mi naštěstí povedla srovnat až vlastně takhle v tom pokročilejším věku. Já jsem od dětství trpěla na těžké exémy. Ty exémy se mi se stresem hodně zhoupávaly do jako opravdu velkých problémů, kdy jsem měla exémy ve očích, měla jsem exémy po rukách, po nohách, často i na zádech, kek se mi osypával. A v ní za to nefungovalo. Prostě maže se to hormonem, že jo, to ti vlastně neřekne ano, když ti řekne, no to je jako střevo, problém se střevem, s trávením. Ale ono to souvisí i s těma omegama a já jsem si to vyzkoušela sama na sobě, kdy teda od té doby, co si ty omegy hlídám a co se snažím je doplňovat, tak se mi ten exém téměř úplně vlastně zmizel. Já jsem velmi ojedinělý případ člověka, kterému se podařilo srovnat vysoký krevní tlak. Kdy to máte vrozený, to je v pohodě. Tady máte beta blokátory, tak je berte, tak jsem je od 19 let brala. A po nějaký době jsem přišla k doktorovi a říkala, to se mě nějak jako divně, já prostě jako omdlívám a tohle, no vy máte strašně nízký tlak. No co s tím mám dělat, tak neberte ty prášky, ne? Jo, aha. A od té doby vlastně jsem přestala brát prášky, srovnaný krevní tlak a kamkoliv přijdu k doktorům, tak mi řeknou, a i se mě ptali doktoři, jako vy už neberete léky na tlak, vy jste ten jako tlak, vám to zmizelo. A já říkám, no, a jak se vám to povedlo? A já vlastně nevím, co na to mám říct, protože to je jako komplex věcí. Ale myslím si, že třeba ty omegy v tom hrajou zásadní roli, jo? Že najednou to tělo má to, co potřebuje a nemusí volat tím vysokým krevním tlakem pomoct, něco se děje. Přesně tak, on to vlastně není lék, ono to nic neléčí, ono to jenom vrací to tělo zpátky tam, kde by mělo být a když se srovná v těle ta rovnováha nebo ty poměry, tak to tělo začíná fungovat úplně jinak. A sama mám zkušenost, když jsi zmínila střeva s ulcerozní kolitidou, kdy ji mám diagnostikovanou už od 18 let, takže docela řádku let. A bylo období, kdy jsem fakt bojovala, protože prostě ty střeva rozhašený, je to nepříjemný v tom chodit mezi lidi, neustále si hlídat, kam si člověk dojde na toaletu a podobně. A teď musím říct, že jsem úplně srovnaná a vidím to, že snížením těch poměrů došlo k tomu, že i ty střeva a ty projevy té nemoci vymizely, řekla bych, z 99%. Jako samozřejmě někdy se to tělo ozve, ale zase souvisí to se situacemi v životě, kdy třeba je víc stresu, takže tam se to zase projeví a krásně, přesně tak. A ukazuje to, i mě to ukazuje pořád dokola, jak je to tělo propojené i s tou psychikou a psychosomatikou. Jo, je to tak, určitě. Dobře, tak jako nějakým způsobem se tady bavíme o omega-3. V podstatě u každého se ty problémy, zánět nebo ta nerovnováha projevuje trošičku jinak. Některé ty projevy jsou podobné, ale každému to tělo volá trošku jiným způsobem. A když teda si teďka řeknu, fajn, tak se zaměřím na ty omega-3, budu jíst ryby. Pomůže to? Já si myslím, že z nějaké části to může pomoct, ale nejsem si jistá, že to vyřeší jako komplexně celý ten problém, který je v té dnešní výživě, protože i když se snažíme tomu tělu dát to nejlepší, tak si myslím, že ty potraviny už v sobě nemají tolik látek, nemají takovou nutriční hodnotu, jakou měly třeba v minulosti a nevíme, odkud ty ryby jsou. Samozřejmě, pokud máme zdroj ověřený, je to skvělý, ale... Jako byste z volného moře, že bychom tady měli zdroj, jo? No. Jo, dobře. Ale jako kdo z nás může jíst třeba 5krát v týdně tučnou rybu? A co ta ryba zase obsahuje, že jo? No právě, odkud je ta ryba? Tak. Já třeba vím, že když jsem trošku víc potom pátrala a zjišťovala, tak většina těch ryb, která se sem k nám dostane krásně z moře na pult, na trh a potom k nám na stůl, tak drtivá většina z nich pochází z nějakého velkochovu, ze sádek,
ty ryby se nedostanou na volné moře a pokud se ty ryby nedostanou na volné moře, tak se nedostanou ke zdroji toho, aby vlastně si vytvořili tu zásobu těch omeg v těle. Takže v podstatě to, že jíme ryby, ještě dneska vůbec neznamená, že v sobě ty omegy mají. A co je horší, tak oni v tom těle mají i látky, které vlastně do sebe dostávat nechceme. Jo? Takže oni ty ryby nejsou tak jednoduchá záležitost, jak to může vypadat. Takže ano, pokud někdo má tu možnost, tak já mu to strašně závidím, teda, že se k těm rybám, těm jako opravdu kvalitním, zazdrojovaným, zdravým dostane. Já se k ním nedostanu. Takže já to musím řešit tím, že prostě si opravdu najdu suplement, který si ověřím, zjistím, jak funguje a zjistím prostě, jak je s ním bylo zacházeno, jaký je tam obsah těch omeg a jak jsou stabilizovaný. A ten vlastně do těla nějakým způsobem dostávám vlastně navíc. Ty jsi zmínila hezkou věc, že vlastně ta ryba se nedostane k tomu zdroji těch omeg, nebo těch látek, vlastně když je pojmenuji, je to hlavně ta EPA a DHA, to jsou ty dvě omega-3, ty zásadní. A ona, ta ryba vlastně není ten primární zdroj. Ten primární zdroj je ta řasa, kterou ta ryba jí, nebo která je projde tou rybou a vlastně díky tomu to v té rybě zůstává. Je to tak. Jo, je to tak, že ano, ryba není zdroj, ona neumí generovat a produkovat omega-3, protože tak jako naše tělo neumí produkovat tu omega-3, tak ani ryba to neumí, ale živí se v přirozeném prostředí druhem řas, který v tom moři vlastně žijou, který jí do těla tu omega-3 dostává. Takže to je ještě další věc, existuje i varianta pro vegany, že jo, Kláry? Pro vegany, že nemusí vlastně baštit olej přímo z ryby, ale dá se prostě získat ta omega i přímo z té řasy. A tam třeba u těch rostlinných omeg je zajímavý to doporučení, který většina těch veganů nebo vegetariánů dostává, že vlastně jim stačí třeba lněný olej a ten jim to vlastně dosytí. Ano, on jim dosytí tu jednu z těch omeg, ale ta konverze na ty další už tam není. Takže není to tak, že když si dám oříšky, když si dám chia semínka, lněný semínka, takže dosytím úplně celou tu škálu těch omega-3 takže je to vlastně i o tom, že neexistuje jenom jedna omega-3, ale je jich celá škála a vlastně potřebujeme dosytit všechny a nejenom tu jednu. Přesně tak. Tak, přesně tak. Dobře. Kláry, to umíš mnohem říct než já, ale na co si teda dávat pozor, když vybírám ty omegy, tak co je tam důležitý u těch omeg? Já tam mám takový 4 hlavní kritéria a určitě bych se dívala na to, odkud ty ryby jsou, ze kterých to bylo vyráběno. Takže jestli ta firma má nějakou certifikaci a nějaké dokumenty k tomu, prostě původ, odkud to je. Za druhý bych určitě si hlídala stabilizaci, protože ta je velmi důležitá, protože omegy velmi rychle oxidují nebo žluknou a pak proto samozřejmě v minulosti ten rybí olej, který dostávali třeba naši rodiče, nevím, jestli já si to nepamatuju, jestli jsem ho dostávala, ale nebo tak, já si pamatuju, že ne. Tak vlastně hrozně smrdí potom a ono, jak je to zavřený v těch kapslích, tak to dneska člověk ani nepozná. A další věc je ta, že bychom se měli dívat i na formu, ve které ty omegy bereme, protože často ten výrobce najde tu nejlevnější formu etylesteru, naplní to do kapslí a šup s tím na trh. Takže určitě forma triglyceridů a potom určitě obsah EPI a DHA. To jsou ty dvě zmíněné omega-3 už a tam může se stát, že je doplněk, na kterým je napsáno omega-3, ale bude v sobě mít vlastně jenom nějaký ten výtažek z toho lněného semínka a bude tam mít tu mastnou kyselinu, která vlastně se dá získat i z té stravy normálně, z toho, že jim ty oříšky a podobně, ale nejsou to ty řasy, ty, které jsou tím zdrojem těchto zásadních mastných kyselin. Jasně, takže to není jenom o tom, že nějaká omega, ale je to o tom, jaká omega. Přesně takže tak. ano, pokud je někde napsáno, že teda nebo můžu brát doplněk, který je vlastně omega-3, ale vůbec to neznamená, že to řeší ten problém, který od toho potřebuji, aby mi to vyřešilo. Přesně tak. Já třeba ještě jako vím, že hodně řeším stabilizaci, vzhledem k tomu, že trvá 20 hodin potom, když člověk přijme ty omegy, než se dostanou ty omegy do těch buněk na to finální místo, kde je vlastně potřebujeme mít, tak
ta omega potřebuje být opravdu stabilní. A ona stabilní není. Takže je to o tom, jak je zastabilizovaná a jestli má možnost vůbec se usadit. A pokud se mi ta omega v tom těle rozloží dřív, než mi doputuje tam, kde ji chci mít, tak je k ničemu. Přesně tak. To tak říct. Přesně tak. A omega není levná věc. Omega 3, pokud se berou nějaký kvalitní, tak i když se jde do lékárny, i když se jde na jakýkoliv doporučení, omega nikdy levná není. A když už za to utrácím ty peníze, tak chci, aby opravdu fungovala. Jo? A chci, aby mě byla dostatečně stabilní na to, aby mi tam vlastně došla. Takže když tak se koukám na to, jak dlouho vydrží, než se usadí tam, kde je třeba. No a jak zjistíš, jestli potřebuješ omegy, kolik jich máš v těle? Co s tím? No dá se to otestovat. My už víme, že se to dá otestovat. Těch testů existuje poměrně víc, jsou jednodušší, složitější. My třeba máme nějaký svůj, který nám jako funguje a v podstatě pokud beru tu omegu, nebo pokud mám pocit, že bych ji v té stravě měla mít dost, že mám stravu takovou, abych těch omeg měla dost, tak není nic jednoduššího, než si to prostě zkontrolovat, otestovat si poměr omega 3 a 6, otestovat si, který ty omegy vlastně v tom těle mám, jestli tam jsou opravdu ty důležitý nebo ne. A prostě si to zjistím a podle toho vlastně potom i volím, který ty omegy chci, od koho je chci a jestli do toho teda vlastně má cenu investovat peníze nebo ne. No. Takže testovat. Ona jedna věc je ta cítit se dobře a potom vidět ty čísla černý na bílým. Ano. A co je dobře? Co je cítit se dobře? Protože každý na té škále jsme někde jinde a možná to, co pro mě bylo dobře před 2 lety, tak dneska už by úplně dobře nebylo. Už mi nestačí a ono, co se budeme povídat, dokud jsme mladí, to tělo odpustí hodně. Jo, ono, prostě ve 20 jsem spoustu věcí vůbec necítila a neřešila, ale prostě ve 40 už to řeším, že jo. A prostě najednou už to tělo potřebuje víc pomoc. Jo? Takže a ano, cítit se dobře, já to vím, když člověk dlouhodobě je zvyklý fungovat v nějakém nekomfortu, tak už vlastně ani neví, co je komfort a co je fungovat dobře. Takže máš pocit, že funguješ dobře, ale když potom najednou zjistíš, že můžeš fungovat líp a že ti jako může být líp a najednou ti je líp, tak si připadáš opravdu, jak kdyby tě někdo jako vypustil, odšpuntoval, jo, jako může, jako najednou je tam určitá lehkost a pak už se nechceš znovu cítit blbě. Přesně tak, nechceš přijít o tu energii, kterou vlastně najednou máš, protože to tělo prostě dostává to, co potřebuje. No, jo. A já si myslím, že my třeba jsme ženský v takovém jako produktivním věku, v takovém hodně náročném životním období, staráme se o děti, chodíme do práce, dohromady máme těch dětí poměrně dost a potřebujeme tu jako být i mentálně naladěný na to, aby jsme pro ty děti fungovali. Zároveň potřebujeme trošku fungovat i pro sebe, takže ventilujeme dost pohybem, myslím si, že v obě ventilujeme dost pohybem a kde na to furt tu energii brát, jo. Takže třeba pro mě se tohleto, aby mi to tělo fungovalo tak, jak od něj chci a jak potřebuju, stalo alfou a omegou pro celkový fungování mýho života a vlastně i mých dětí a té rodiny, té domácnosti. Takže když nefunguju já, nefunguje nikdo. Nevím, jak to je u vás, ale když nefunguju já, nefunguje nikdo. Ty jsi to hezky zmínila vlastně tu psychickou stránku i tu fyzickou. A ono je to samozřejmě propojený, že jo? A ty omegy mají vliv na oboje. Protože vlastně to, když vyživíme i ten mozek, tak máme tu kapacitu potom. Stejně tak děti, oni nezlobí. Oni prostě... Oni jsou vyčerpaní, přesně tak. Oni nikdy si myslím, že nemají tu kapacitu vlastně nějak fungovat, protože jim to ten mozek už nedovolí, protože ho nemají dosycený. A vlastně z testů víme, že dnešní děti bohužel mají ty poměry velmi nevyrovnaný a mám otestované děti, které měly 40:1 a víc, což mi přijde jako strašný, protože ten test pro mě... No, připomínám, měl by být 3:1. Ano, když ano. Když 40:1, tak je to obrovský nepoměr a přestože to dítě vypadá, že je nastřelený a funguje, tak ono je taky možná nastřelený něčím úplně jiným, než by mělo být. Přesně tak. A co to děti jí? A když by to byl třeba test u doktora udělaný, já nevím, na krevní cukr, tak už by byl oheň na střeše, ale tadyhle to je něco, co běžně se netestuje, běžně o tom lidi neví a jakmile se to objeví, tak
to je super, že s tím můžeme něco udělat, protože je to opravdu ta prevence a pro mě je to takový jako, tenhle test mi udává cestu, kudy já jdu, jakým směrem se vydávám. A když pořád půjdu tímhle směrem a nic s tím neudělám, když mám těch 40 jedný, tak do budoucna asi budu očekávat, že se jako něco někde se to vysype. Přesně tak, někde svítí, jak v autě, že jo, svítí tam ta červená kontrolka. A já, když to auto nezastavím a nezačnu s tím něco dělat, nezačnu řešit, hele, co je jako špatně, tak to auto se jednou jako zastaví, že jo. No jasně, ano, ono chvilku pojede i s tou blikající kontrolkou, že jo, ta kontrolka ho nezastaví, ale už ti hlásí, že je něco špatně, je to tak. A ještě když jsi byla u těch doktorů, já třeba musím říct, že jsem zrovna celkem nedávno shodou okolností mluvila s dietoložkou, s lékařkou vystudovanou, která vlastně ty omega-3 taky nějakým způsobem řeší a ona říkala, no ale my to víme, to nám říkali před 25 lety na fakultě, že jsou jako důležitý ty omegy, teď je kolem toho takovej boom, ale to nikdo vlastně neví, jak jako ty omegy zapojit a na co si dát pozor, to nás nenaučili, oni nám řekli, že jsou důležitý, ale vlastně nám nikdo nevysvětlil jak vlastně v tom těle přesně fungujou a na co si dávat pozor, protože ono to není o tom, oni lékaři třeba vědí, jak ty omegy v těle fungují, ale co už neví, nejsou chemici a neví, jak funguje ta omega, že jo, sama o sobě. A že to není jenom o tom ty omegy brát, ale že ta omega, než se dostane od výrobce, přes všechny přepravce, přes lékárny, až vlastně k tobě na ten stůl nebo k tobě do těla, tak projde nějakou cestou, kde už tam ta omega vůbec být nemusí, protože prostě na ní zasvítí sluníčko, je tepelně nestabilní, že jo. Takže v podstatě ona se zvládne rozložit kolikrát vůbec, než se dostane k tobě. A tohle to ten lékař neřeší. On ví, že prostě potřebuješ omegy, tak nějaký berte, jo, tak si nějaký sežeňte, ale vlastně už není schopen poradit, jaký. Dneska už jsou i lékaři, kteří jsou schopní poradit jaký, ale ve většině případů prostě ne. Proto se mi líbí to testování, protože ať už je to omega, ať už je to vitamin D, ať už jsou to prostě další látky, tak je skvělý mít ten obraz vlastně, jak to v tom těle vypadá, kde začínám, na jakých hodnotách, protože když půjdu do lékárny, tak se mě nezeptají, a je to pro vás, nebo je to pro chlapa, který váží 100 kilo, který je, no. Klárka tady prostě s nějakýma 50, doufám, že nemáš méně než 50, s 50 kilama asi bude brát jiný množství omegy, než chlap, který má prostě metrák. No a samozřejmě, ale zase moje hodnoty počáteční můžou být daleko horší než toho velikánského chlapa, nebo naopak. A tohle to se běžně vůbec neřeší. No. Já už dneska taky vím, že lékaři nejsou všemocní, že prostě pokud potom nepůjdu sama, nebudu zjišťovat sama, nebudu se starat sama, tak lékař umí jako zahasit ten finální problém, ale málo kdo z nich vlastně jde po tom prvotním problému a jako léčí, jo. Protože prostě taková je praxe. Já jako lékaře samozřejmě uznávám, taky k nim chodím, když potřebuju, ale vlastně se snažím dělat všechno pro to, abych nepotřebovala k nim chodit, jo. Takže tohle je taky jedna z věcí. A to je ten náš cíl, že jo, jako být zdraví co nejdýl, nebo vlastně žít tak, aby jsme byli zdraví, aby jsme ty lékaře nepotřebovali, nebo fakt v té minimální míře. A možná jako jednou za čas nechat se zkontrolovat super, ale abych chodila k doktorovi pravidelně jako každý měsíc nebo každý 2 měsíce s tím, že někde něco řeším, fakt jako akutně, tak to nikdo nechce. A na cukr, jo. Přesně tak, to nikdo nechce. Na něco, no, je to tak. Tak, Kláry, co bychom k tomu ještě řekli? Já si jako myslím, že tak jako na základ jsme toho řekli asi dost. Pro mě třeba teďka je důležitý, pokud někdo chce se jako zaměřit na to, jaký má poměry v těle omega-3 a 6 kyselin, jestli to, co řeší za zdravotní problémy on nebo jeho děti doma, tak jestli by mohlo pomoct řešit ten poměr těch omega-3 a 6. Za mě určitě jo, pokud to člověk vlastně nemá podchycený, nemá to otestovaný, tak svým způsobem si myslím, že to potřebuje řešit každý. Jo. Ale samozřejmě každýho je to volba, jestli to řešit chce nebo nechce. Stejně jako je úplně každýho volba, jestli bude pít alkohol každý páteční večer nebo bude odpočívat a bude regenerovat. Stejně jako je každýho volba, jestli stráví opravdu den u televize, anebo si půjde zacvičit nebo zaběhat, tak je to úplně stejný s tímhletím. Je každýho volba, jestli se rozhodne
řešit omegy ve svém těle nebo ne. Ale pokud se někdo rozhodne, tak je potřeba znát tu výchozí hodnotu, na který vlastně začínáme. Takže pro mě je vždycky důležitý v první řadě otestovat toho člověka, aby on sám věděl, jak na tom vlastně je, a mít i možnost vlastně si to zkontrolovat po nějaký době, jestli to, co pro to tělo dělám, je dost, jestli to funguje, a nebo jestli by teda vlastně nestálo za to radši si sednout do té hospody vlastně jako se na to vykašlat a tak. No. Takže za mě osobně, pokud někoho zajímá, tak určitě jsem tu já, tu Klárka, spousta jiných lidí, a pokud nějaký další informace k tomu můžeme někomu dát, napište, zavolejte a můžeme si o tom víc popovídat. A hlavně vás můžeme nasměrovat, jak a kde se nechat otestovat, na jaký omegy se zaměřit a podpořit, pomoct v nějakém dlouhodobém horizontu. Tak určitě pod videem bude kontakt. A co je dobrý říct, ještě nakonec mi přijde jako fajn zdůraznit, že to není záležitost 14 dnů, jednoho měsíce. Je to prostě dlouhodobá záležitost. Tak jako když půjdu do fitka, tak nemůžu čekat, že mi ty svaly narostou po 2-3 trénincích. Takže je třeba vydržet nějakou dobu a přesně jak jsi říkala, třeba i potom přetestovat. A ta minimální doba na přetestování jsou 4 měsíce, kdy se vlastně obnovuje ta buněčná membrána. Takže je fajn být jako trpělivý, protože prostě v tom těle se ty změny dějou, když suplementujeme tu správnou dávku na základě nějakých jako výsledků testů. Já třeba už to na sobě mám i vypozorovaný, ale protože už je beru dlouho. Takže já třeba poznám, že se to nějak rozhodilo i bez toho testu, ale běžně ne. Tak jo? Tak jo, já moc děkuju, Peti, že jsi mě děkuju. Tady pozvala k sobě na kafičko. Na kafičko a že jsme si mohli popovídat. Děkuju. Díky, ahoj. Čau.